Zdravím! Vítejte na našem kanálu. Dnes se podíváme na téma, které se může zdát už fakticky dávno vyřešené, a přesto se k němu část společnosti neustále vrací. Je Země opravdu kulatá? Možná vás překvapí, že tahle otázka není jen o astronomii. Je o tom, jak lidé v různých dobách chápali svět a své místo v něm. Proto se zaměříme nejen na to, kdy, jak a proč se v dějinách prosadila představa kulaté Země, ale i na to, jakou roli její tvar hrál ve filozofii, náboženství a symbolice. Ty úplně nejstarší starověké civilizace si totiž svět opravdu nepředstavovaly jako kouli. Pro Egypťany, Babyloniany i Mezopotámce byla Země plochá oblast obklopená oceánem, nad kterou se klene pevná nebeská klemba. Nebyla to představa vyloženě mimo. Byla to přirozená interpretace jejich smyslové zkušenosti. Země se jim jevila jako neměnná, pevná plocha pod nohama. To, co se naopak hýbalo, byla obloha. Slunce vycházelo a mizelo za obzorem a hvězdy se noc co noc posouvaly po nebi. Plochá Země tak dávala dokonalý smysl. Zlom ale přišel už v antickém Řecku. Ne proto, že by Řekové měli nutně víc znalostí, ale proto, že si začali klást jiný typ otázek. U filozofů a matematiků, jako byl Pythagoras nebo později Aristoteles, se objevuje myšlenka, že tvar světa má být dokonalý. Dokonalý ve smyslu vyvážený, symetrický a bez privilegovaného směru. A takovým dokonalým tvarem je koule. Navíc některé jevy, které už tehdy lidé pozorovali, by kulatá Země vysvětlovala. Například stín Země na Měsíci při zatmění, mizící lodě za obzorem, nebo změny hvězdné oblohy se zeměpisnou šířkou. Země jako koule se tak v tomto období stává logickým závěrem. Ve 3. století před naším letopočtem pak přichází jeden z nejkrásnějších momentů starověké vědy. V Alexandrii se objevuje muž, který spojuje filozofii, matematiku i metodické pozorování světa do jednoho celku. Eratosthenes byl řecký učenec a také správce slavné alexandrijské knihovny. Předpokládal, že kulatost Země je něco, co lze experimentálně ověřit. A tak provedl jednoduché měření, kde využil specifický fenomén. V jednom egyptském městě, dnešním Asuánu, tehdy zvaném Siene, si lidé všimli zvláštního jevu. V den letního slunovratu dopadalo v poledne sluneční světlo kolmo zhora. Svislé objekty v tento moment nevrhaly žádný stín a světlo zároveň pronikalo až na dno hlubokých studní. To znamenalo, že je na tomto místě slunce v poledne kolmo k zemskému povrchu. Ve stejný okamžik, ale o několik set kilometrů dál, vrhal svislý sloup stín zřetelně patrný. A změření rozdílu těchto stínů pak dokázal Eratosthenes určit zakřivení povrchu Země. A když do výpočtů zahrnul už známou vzdálenost mezi oběma místy, mohl relativně snadno dopočítat obvod celé planety. Jeho výpočet byl na svou dobu až překvapivě přesný. Dospěl totiž k výsledku, že obvod Země je přibližně 250 000 stádií. To odpovídá zhruba 39 000 kilometrů. Skutečný obvod Země je pro srovnání přibližně 40 075 kilometrů. To znamená, že se jeho výpočet lišil o méně než 2%. Už od 3. století před naším letopočtem tak byla kulatost Země nejen logická, ale i měřitelná a kvantifikovaná skutečnost. Často se pak objevuje tvrzení, že lidé ve středověku věřili v plochou Zemi. Taková představa je ale zcela chybná. Kulatost Země byla ve vzdělaných kruzích středověké Evropy obecně přijímaným faktem. Objevovala se v univerzitní výuce, v odborných spisech i v teologických textech.
Středověcí učenci navazovali na antické autory a neměli důvod tvar země zpochybňovat. Představa temného středověku, který měl odmítat základní poznatky o světě, vznikla až v 19. století. Jako součást ideologického konfliktu mezi vědou a vírou. Skutečný astronomický spor středověku se totiž netýkal tvaru země, ale otázky, jaké místo má člověk a země ve vesmíru. Kulatost země však neměla jen praktický význam pro astronomy, kartografy nebo lodní navigátory. Promítala se i do symboliky moci a vlády. Jedním z nejviditelnějších příkladů jsou korunovační klenoty. Evropští panovníci často drží v ruce zlatou kouli s křížem, takzvané říšské jablko. Tato koule sice ještě nepředstavuje Zemi jako planetu v dnešním smyslu. Představuje spíše svět jako kulatý celek, nad kterým má panovník vládu a zároveň odpovědnost. Kříž nad koulí vyjadřuje, že světská moc stojí pod vyšším duchovním řádem. Podobný motiv lze najít pak i v křesťanské ikonografii. Kristus nebo Bůh Otec bývá zobrazován s koulí v ruce, často s vyznačenými pásy nebo křížem. Když se pak v pozdním středověku a raném novověku začaly rozšiřovat glóby, nebyly jen učební pomůckou. Byly symbolem vzdělanosti, moci a orientace ve světě. Paradoxně právě v době, kdy máme k dispozici satelity, přesná měření a snadno dostupné zdroje informací, se znovu objevují pochybnosti o tvaru země. Ne proto, že by chyběly důkazy. Těch je víc než kdy dřív. Mění se vztah lidí k autoritám a tím i k tomu, komu a čemu jsou ochotní věřit. Moderní věda je totiž složitá. Je zprostředkovaná přístroji, institucemi a experty, kterým většina lidí stěží rozumí a prakticky je osobně nevidí. Tím vzniká prostor pro pochybnosti. Teorie ploché země tak nejsou skutečným pokusem o formulaci nového modelu světa. Jsou spíš sociálním a psychologickým fenoménem. Vyjadřují pocit, že realita je někým nebo něčím řízena zvenčí, že skutečné poznání je skryté a že běžný člověk k němu nemá přístup. Ačkoliv se tedy vnímání tvaru země v dějinách prakticky neměnilo, měnil se způsob, jakým se na něj lidé dívali. A co si o tvaru země myslíte vy? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud vás video zaujalo, nezapomeňte dát like, sdílet toto video a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Díky, že jste tu dnes s námi byli a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně.